A na první místě se dnes dokončil, zvítězil nováček této kategorie letos Vojta Hanc z Pašení Borovy. Myslím si, že Anna tady dneska nebude, že odjel z toho domů. Takže první chybí nevadí, ale jelikož to jsou nejmladší kluci, tak vyrazili 4. a 5. Čtvrté místo Pink Jim Filip, Čimpanc. Pátý sladší na to má taky Čimpanc. Je tady? Není. Ale tak určitě se někdy ukáže. Ještě čtvrtému tady předám energy drink. LSD, já bych si odstup. Takže to jsou nejlepší, nejmladší kluci tady. Poklesu ještě jednou. Dobře, děkuji vám. Dneska vyhlásíme ten samý věk do 15 let, akorát holky. Dneska byly pouze dvě, to nevadí, tradičně ve složení. Druhá skončila Viktorka Koukalová z XRU, ta už bohužel musela odejít teďka k babičce. A v této kategorii zvítězila Markéta Pitlová, nevím, jestli to je. Tady máš ještě. Takže nejlepší odostenky od 15 let. Dále tady máme juniory, což máme v Misakapu kategorii do 20 let. Takže velmi našlapaná kategorie. Na třetím místě se umístil Bechný Michal, vinotéka odpadla. Tady. Předám ještě tady drink. Druhé místo, Žníva Ondřej, Metanou A. A první dnes skončil Tomáš Lichý z Plašení Goroli. Ten tady po mně, ale taky není. Tak je tady aspoň první. Prosím, potlesk aspoň třetímu. Jdeme na stejně starou kategorii dětského pohlaví. Třetí místo, Kubínová Eliška, má Beny Opava. Kubíni tady ovšem nejsou, takže potlesk bude marný. Druhé místo, to samé v levém odrém, Kubínová Klára. A na prvním místě Bartošová Denisa, takže tady nikdo není. Papeckou a to papeckou nejsilnější elite. Na třetím místě se dnes umístil slovenský borec Kamil Vyhnička, který už momentálně se taky omluvil, že spěchá naši hodinu něco. Druhé místo... Kam to vypadlo? Ne, já jsem se zpět dál. Třetí místo... Třetí skončil Honza Zemaní, tak je to, z Olympáku. Jumpsport, tým Jumpsport, ne Olympáci. Jumpsport Moira. Druhé místo, teda ten slovenský borec, který už jel domů, Kamil Vinička, a zvítězil dnes do jediné Jardim Kasavy, Opavské Vrubny. Energy drink, já ještě dávám tam tady poukazky, ještě budu určitě lyžovat. Radíme si to, nechci, že? Chlapci z lyžařské školy nám dali poukazky. Takže ještě jednou nejlepší, sice jenom dva, ale ve starší kategorii 40 až 49 let. Malinký moment. Se na třetím místě umístil Svoboda Tomáš, Scott Continental Heat Race. Je tady Tomáš Svoboda.
neviděl ani, takže... Druhé místo, no to je stejná kategorie jako ty juniorky, nezodpovědní. Druhé místo, najdrat Stanislav, Pělové Kobry, taky tady bohužel není, už spěchal domů asi na oběd. A víte, jsem se stal Vladan Čindelek z Olympáku, taky tady bohužel není. Je potles pro nevím. Nevidím ani skrutek. S takovou, jo. Máme tady z kategorii 50 až 59 let. Na třetím místě umístil dvojnásobný vítěz celkový se kapu Zdena Veliška. Myslím, že tady taky není zpřed. Aspoň toho na zástup nemáme tady. To nevypadá tak špatně. Na druhém místě Škarvánek Petr. Ten tady už je. Jo.
Vy jste neměli vyvěřovat, tak kluci z Japy vás to naučí. Mám masáže pro vědět. Masáže taky, nebojte. To hudy dělá sám. Takže děkuji všem. I když nevím, možná ty tam čas. Máme tady, no ten název, stačí jasný, hralejší ženy kategorii. Ne, taky jiné, co? Co? Ano, to už jsou poslední ženy. Takže mi tady vyskočí. Všichni se napíte. Co tady vyjede? Že takhle plaše? Ve starších ženách dneska byla ohromná účast pěti kusů. A začneme třetím místem. Tomalová Marie z Orlové. Konečně jasnější. Gratuluju ode mě. Zničená ruka opravdu. Druhé místo, Šimčíková Pavla, také z Orlové. Takže nějakou cenu, medaily. Energy drink. Vítězkou této kategorie se stala Dělepičová Anna, dneska Valašské království. Takže má smůlu, takže to jsou naše dvě nejlepší celé ženy. Tak, to bylo, co se týče kategorii, asi vše. Teď nejzodpovědnější. Ještě nejzodpovědnější. Teďka si vyhlásíme samozřejmě nejlepší ženu ještě jednou, která dostane. Takže Tamara Stonová ještě jednou na plac. Teď se nebudeš očkovat. To si nevybrala. Sakra. To je může nabrat. Takže tady je aspoň trofej. Takže nejlepší žena dnes. Ještě přinesu dva poukazy na lyžovačku. Myslím, na masáže. Dva místo masáže. Ano, masáže. Masáže lepší. A nyní nejlepšího muže a zároveň i vítěze dnešní etapy, který opět v časovém rekordu pokořil tuto etapu. Radim Kasajík! Radim, nebo. Takže ještě jednou, tady trofej, nejlepší. Krátce postavte, že vyběhli. Tady, prize money, samozřejmě. Ještě po nás tu? Jednu? Jednu. Masaž rozumím. Tady máš ještě na lyžovačku, který jsi neměl. Děkuji. Nejlepší a vítěz, ale ne. Jiří, kdo vzí si zkontrolují masaží?